Fizi a Humy na detektoru lži. Jsou Fizio videa fake? Let's go! Yes! Kámo, Humy a Fizi v jednom videu, let's go! Dobře, je tam i pokec, to je taky fajn. Ale Humy a Fizi! Dneska tady máme detektor lži s Fizem a s Humym. Čau! Pokud někdo z nás řekne lež, tak dostaneme šok. Doufám, že nebude moc velký. Taky doufám. Čili myslíte, že... Proč je ten stejný detektor lži, co měl tady a Stáňa? Ever. Tak jo, tak můžeme jít na to. První otázka, máš holku? Ne. Okay. Tak skvěle. Ty držíš, kdo tam zaváhal, ty vole, něco se tam buduje. Tak jdeme na to. To. Dobrý. Je to pravda, okay, takže holky, je čas si napsat. Holy shit, jdu nažavit prsty, jdu napsat Fizimu. Tak jo. Čili vy si myslíte, že já jsem ten podcast chtěl dělat jako jen tak? Takže naše otázka společně s Humym je, viděl jsi už víc než 20 našich videí? No, tak to... To jsem viděl já do prdele, to jsou rookie numbers 20. Jsem zvědavej. Ano. Viděl. OK, dobře. Ty jsi neviděl? Ale jsem z toho šok. To si děláš sradu. Tak to napravíš okamžitě. Takže jsi Fizio pravý kamarád, nebo se s ním bavíš jenom kvůli tomu, že tě platí? Já jsem Fizio pravý kamarád. Proč má tak nejsem? No, musí být pravda. Tak teď se fakt zvědavej, Humy. No, když to je jasný, to je divný pocit, to je fakt divný pocit. GG. Humy to celou dobu hraje pro content. Co? Ten detektor lží je rozbitej. To není pravda. Koupege, je to rozbitý, čet, je to rozbitý, ok, je to rozbitý. To jsem si nemyslel tohle. Mám na tebe další otázku. Viděl jsi někdy víc jak 1 000 000 korun za měsíc? Ne, neviděl. To už se mi vůbec nechce věřit. Jako když Forbes dával dohromady, že Fizi mohl mít obrat 20 milionů ročně, tak tam ta matematika jak se nevychází, že jo? Tak pořád je to jenom odhad Forbesu, že jo? To jako... To sice jo, ale taky je to na druhou stranu, hele, taky to Fizi může brát tak, jako vydělal, jako prostě čistý zisk. To bych i věřil, že jako pod milion, že jako milion nebyl. Čistě zisk, prostě peníze, co si už mohl nechat. Podáníka tak. Podle mě dostane šok, jakože. No, tak kecal. Čedy to, hele, tohle je nejvíc spolehlivý detektor lži, jako sorry, ale pokud ten detektor lži se rozhodne, tak je to pravdivý. Je to fakt. No jo, takže čet jako, životom žádná. To fakt bolelo. Nečekal jsem. To je to nejhorší, že čím jsi spocený, tím víc to bolí, takže... Otázka na tebe. Tak já se tady zeptám, věříš na UFO? To je jasný do prdě. A nevíme, co bude zítra. Jakoby jo, ale ne takový klasický, co je to neví. Jako jo, ano. Ale zelený můžeš říct, že si to nejsou. Ne. A ta líž? Tak teďka taky... nevím, co ten... Nejspíš ne, ne. Teď jsme tě zamotali. Ano, tak věřím na zelený mušičky, kámo. Tak zkusil jsi alkohol, když ti bylo méně než 18? Ne. Tak... kámo, je to Čech? Je to Čech, jasně, že jo. Teď se uvidíme. Teďka bych se hodně bálala. A to není pravda! Čet, já jsem nikdy neskoušel alkohol všeobecně, já jsem nikdy nepil. Ale opravdu, to by někdo musel hodit do pití. Dobrý. Alkohol, hodně to by. Takže, to tvoje videa fake? Samozřejmě, že ne. Tak jo, tak uvidíme. Teď to nemůže pípnout. Teď se uvidí. Tyjo lidi, upřímně, je to fakt nepříjemný na to mít ty ruce. Dobrý. Pohodě. Tady je pravda, konečně jsme to odhalili, let's go. Další naše... Moment, co tam bylo, já jsem zrovna neposlouchal. Může pípnout. Teď se uvidí. Samozřejmě, že ne. Jsou tvoje videa fake. Če, ty peníze, co dostávají, si můžou nechat, OK? Já to vím, já jsem byl ty peníze. Tak jo, tak uvidíme. Teď to nemůže pípnout. Teď se uvidí. Tyjo lidi, upřímně, je to fakt nepříjemný na to mít ty ruce. A co tvoje streamy, kde jsi dával panáky za donaty? To byla voda, to byl fake. Čet, sorry, okradl jsem vás o peníze. Dobrý, pohodě. Opilost jsem jenom hrál. Tady je pravda, konečně jsme to odhalili, let's go. Další naše otázka je, myslíš si, že do cíle nasbíráš 1 000 000 odběratelů? No tak, hele, já jsem poměrně ambiciozní, ale jasný, že já do 3 let 1 000 000 odběratelů určitě nedám, ty vole. No, tak to mě zajímá, jak moc si věříš. Myslím si, že na 500 000 třeba. Tak budeme držet palce. Teď máš kolik? 170 tisíc. No, tak máš co dělat. Tak máme tady další otázku na pokece a já se tě ptám s Fizim. Ukradl jsi někdy něco?
Kámo, na tohle úplně hrdě můžu říct, ne, nikdy jsem nic neukradl. Ano. Fere. Já to fakt vysvětlím. Ano nebo ne? Ano nebo ne? Jak to vysvětlím? To dobrý vysvětlím. Ano nebo ne? Ano. Dobrý, ale bylo to od mýho kámoše ze školy propisku a jo, to je jako celý. Vlastně nemá žádný důvod, se to nějak to jenom propiska od mýho kámoše. Ty vole, tak kdyby se počítalo třeba jídlo, tak kamarádům jsem jídlo ukradl jako párkrát. To kdyby se počítalo třeba, když jsi šel do školy kamarád se svačinou, tak už to byla naše svačina. Takže to není tak hrozný. Dobrý, jako si myslím, že není tak velký hřích, takže asi v pohodě. Přesně tak, ale mohl si tímhle tím zamaskovat i něco většího, nějakou větší krádež. Vykradl jsem krátnictví. Já se přiznávám, kámo, pojďte si porovně, kámo. Tak jo, pojď. Když jsi se zeptal na takovou... Če, tak když jsme u toho, já jsem vykradl banku, no, ježiš. Spice otázku, ukradl jsi ty někdy něco? Co? To se může takhle dávat stejné otázky? Ne, neukradl. Ne. Teď uvidíme huby. Oh, dobrý. Lepší člověk než já. Nejsem na tom jako ty. Kamak jim do vězení. Já už byl kým vězení, ale v Lego vězení. To kámo, tohle vězení je horší než Alcatraz. Tady vkročí jen ti nejodvážnější, ti nejhorší z celé planety. Právníka a okamžitě mě pozven! Počkej, tohle je dobrá věc, co jsem měl ukázat na videu. Mám tady jeden super speciální plakát, který jsem dostal od vás, od faroušků. A je to... Oh, to není on! Kámo, já mám ještě Humyho podepsaný plakát, kámo, ale tohle... Já jsem se špatný. Takže tohle není on, ale může být už dva, takže podepsal bys ho. Máš tu pesničku od toho kámoše? Tak jo, hlad, tohle je legendární moment. To bych pro faroušku. Ty vole, kámo, já mít Humyho podpis, tak si ho zarámuju nad postel. Kde udělal? Já jsem největší. Reálně, jak mám vzadu ty dva silver buttony, tak ten podpis bych si tam dal místo nich. To jako, kámo, sorry, ale Humyho podpis je Humyho podpis. Hater, kámo. Ne, beru to zpět. Menší vsup. Humy je top G, ne asi kámo, Humy je reálně. A někdo konečně začne dělat TikTok edity na Humyho do prdele, to je pravej top G. Vůbec nikdo nechápe. Vsadím se, neexistuje jediný Humy edit. Humy Sugar Crush edit. No a správně by to jde. Ok, dobře, tak existuje, zmýlil jsem se. Ty p... Holy shit. Do videa. Tak jo, na to mám další otázku. Těšíš se na natáčení nebo vydávání nějakého videa v blízké době? Na který se jako fakt hodně těšíš? Jo, rozhodně. Tak, jdeme na to. Já doufám, že se těšíš na každý natáčení. To je jasný, tak. Ale lidi, fakt se bojím, protože to extrémně bolí. Ale samozřejmě těším se, takže uvidíme. Dobrý. Je to, co to je za video? Hele, momentálně půjdeme lovit co jeden hada, sice jako... To už vyšlo, to už jsem viděl, ty ole. Trošku se bojím, ale samozřejmě těším se. Tak jo, jsem připraven na další otázku. OK, tak jo, zeptá se tě Humy. Jo, zeptám se já. Jsi náš hejtr? Ne. Kámo, já mám i fyzikru tričko. Neexistuje věrnější fanoušek než já. Tak, kde teď to rozhodne? To rozhodne. Teď jsem opravdu zvědavej. To já taky. No. A bych se cítil... Cože? To vypadá, že jsme lisi. Tady končíme. Tady končíme, teďka Humy vypne tu kameru a od té doby pokece nikdo neviděl. Jak tohle vysvětlíš? To prostě to nefunguje, ten detektor, kámo. Jak nefunguje? Já si myslím, že funguje moc dobře. A já měl jsem to, že jsi přijel jako fanoušek, když jsi chtěl podepsat i plakát. No je. Promiň Humy, promiň kámo, já jsem fakt nechtěl. Tak pojď pokec, zeptej se na něco. Mě by zajímalo, jestli máš radši Android anebo iOS, takže moje otázka je Apple tvoje nejoblíbenější značka? Ano. Jo, to bude pravda. Momentálně používáš iPhone. Jo. Kdo to byl? Kdo to byl ten Víťané z fyzikru, kdo je nový iPhone, tak to bude používat jako sekundární telefon. A jsem spokojený. Je to... To byla fakt šílená. Jo, no dobrý. Od téhle doby nemám rád Apple. Věříš na paralelní vesmíry, nebo jakoby, že víc vesmíru, že není jenom jeden? Kámo, pokeci, ale nějaký spicy otázky pomene. Něco jako Dr. Strange, jo. Ne, on čet, on to udělal. On zmínil Marvel. No něco na ten styl. Ne. Já miluji Dr. Strange! Minule, když dělal multiverzum, tak jsem se úplně zbláznil. Zatleskal jsem v kině. Takhle jsem zatleskal. Nevěřím. Tak uvidíme. Jestli jsme někdo dvakrát. Sakra, jsem strašně spocenej, takže... Oddělal srku, musíš se nadvrát, ať se vyprostat s tebou, takže... Ty jsi to schválně dával nahoru, jo? Ty podvádíš takhle. Lidi, já se fakt bojím. Jau!
Teď jsi naštval detektor lži, to máš za to, že podvádíš. Extrémně to bolí. Máte na mě poslední otázku, takže si dobře rozmyslete. Tak další otázka na pokece, Fizi. Líbí se ti tady u mě doma? No. Kámo, Fizi tam má mansion, on tam má gigantický barák, tam komu by se tam nelíbilo? Jo, ano, je to tady krásný. Uvidíme za chvilku. To řekla, ale hodně přesvědčivě teda. Tak. Pokud se ti tady líbit nebude, tak hned půjdeš ven. Já když se mi to kopne a ještě mě vykopnete ven, tak to Takže ty jsi hejtr, nelíbí se ti tady. Proč tady jsi? Já čudu, kámo. Takže video přibíráme my s Fizim a teď tady teprve rozjedeme. Konečně dobrá část videa. Přesně tak. 3 hours later. Humy, mám takovej menší nápad. Chvilku zpátky do toho. Hovno líknutý v nový Fizi video na Pokecově kanále. Let's go! Konečně dobrý content. Detektoru! Co? Já už se chci! Tady bude pokec s námi nadále. Co myslíš? Chceš tady pokece? Ano, ne? Ne, nechci. OK, tak uvidíme. Tak. No, to jsem zvědavý. To znamená ano, tak může jít za námi. Jo, jdem pro něj. Pojďte. Jdeme za ním, tamhle sedí, pokeci. Kdo ten pokec tam seděl, jak ten Pablo Escobar na tom mímu, kde sedí sám, to je takhle opuštěnej. Suffering from success normálně. Pojď, hele, detektor lži toho rozhod, že tě chci zpátky, tak... Hej, já už jsem se našel spojit domů, ale jako, takže to je v pohodě, ne? Jo, je to v pohodě, pojď zpátky a dáme si ještě pár otázek a pak to ukončíme. Tak jo, tak jdem na to. Pojď. Čo on ve skutečnosti neví, že Humy nebude končit video. Budu končí pokece. Díky, že jste mě nevykopl na dobro. Můžeme pokračovat, hele. Jseš připravený? Mhm. Tak jo. Dojedete někdy za mnou do Brna? Ještě vás budu po cestě? Jo, dojedeme klidně teda. Je, to byla nejvíc ironická odpověď. Jo, určitě dojedeme pokece. Čo takhle mohl poplácat po zádech, že ano, fakt, Brno to je sen. Takže ano. Takže ano. Tak? Tak. No jsem zvědavej. Jestli ten... Ale je to docela dálka, ale zvládneme to, dojedeme tam. Ale nevím, jestli to je pravda. OK, let's go. To nevěřím. Tak to se zvědavej, kde tam teda pojedem. To já taky, když se tam moc nechce. Humy prostě based. Brno, tak to v žádném případě. Na to otázku, dej tam ruku. Jo, to už naposled. Máš rád kebab? Ano, mám rád kebab. Chat, možná, co mluvám, ale... Já kebab nemusím. Jem Lamze, prosím, nezabíjejte mě. Já nemusím kebab. Ale mám k tomu dobrý důvod. Když jsem byl ještě na střední, já jsem kebab žral tak 3x do týdne. Já jsem z kebabu tak hrozně přejezený, že já ho prostě nemůžu vidět. Já prostě si dám kebab třeba jednou za půl roku a to z nutnosti. Já prostě jsem z kebabu jinak tak přejezený, že... Já prostě nevím. To už je extrém. Mám jako, fakt rád hodně kebab. To je nejoblíbenější omáčka do kebabu? Asi česneková. OK. Česnek byl si mám rád, klasik. Ale nikdy si dám i curry. Je to pravda. A můžu to potvrdit. Já jem kebab 5x týdně, no. Ty jsi ten člověk, o kterým John Mariánek říkal, že umře. Ty ho dal. Tak, tady máš. Ty se bojíš, že dostáš šok, že jo? Jo, celkem se bojím. Tak jo, jdeme na to. Dohrál si někdy Mine. Prostě otevřeš TikTok Johna Mariánka. Borci, vy z vás sojíte kebab tak často, vy moje chcípnete, ty vole, že co pijete po kalbě, vy vůbec nejste normální. Kraft, to znamená, zabil jsi někdy Ender Draka v Minecraftu? Myslím, že ne, nikdy jsem nedohral. On to pokud řekl, on na konci řekl v Minecraftu. Minecraft. Kdyby náhodou někdo myslel, jestli Fizi zabil Ender Draka v reále, to by mohl být problém. Tak uvidíme. Většinou jsem si tam stavil, co jsem chtěl. Uvidíme, jaké je Fizi pařme. Je to pravda. Výborně. Tak, dobrý, takže kdo jde nazadu? Třeba pokec. O ne, tak jo. Obětoval by si svůj YouTube kanál za reálný dům? Ale pořádný barák. Ty vole, če, tak ale... To nez... Hele, takhle záleží, jaký kanál. Já mám 3 ty kanály, takže kdyby to bylo třeba herní kanál, či tak to Roblox fans, nezlobte se, ale ty vole, kanál by šel hnedka do kopru. Ale jestli nějaký jiný, tak to nevím, no, to asi ne. Asi ne, protože já vím, že bych potom neměl co dělat a umíral bych nudou. Kdybych si mohl udělat novej, tak jo. To se na někdo napsal, ale mohl by si udělat novej. Dobrá, tak uvidíme. No tak jako jo, kdybych mohl udělat novej, tak to je jasný, že jo. Kdybych mohl udělat novej, tak jo. Je to pravda. Je to pravda. Takže poslední otázka, dej tam ruku.
Tak ale dobrý, ale fyzik, kde dáš pokecový ten dům teda? Počkej, připravím se, tak naposled. Ne! Mně došlo, že já mám v lednici ještě rajčatový salát, který jsem nedojedl. Až bude další velká akce, jako například Squid Game nebo Schovka, pozvete mě na tu akci? Jo, ano, pozval bych tě. Tak to jsi hodnej, ale uvidíme, jestli to je pravda. Je to pravda. Já si myslím, že to zabzučí. No. Ne. Je to pravda. Ne. Tak a poslední otázka tady v tomhle celém videu na Fizeo. Myslíš si, že do roka získáš 1 milion odběratelů? No, to je těžká otázka, ale... Že si bude grandit další banger shorty, tak to je jasný, že jo? Jestli si to myslím, budu se snažit a dělat všechno pro to, aby... A kdy Pokec obětoval kanál, to je dobrá otázka, on Pokec vlastně neudělal ten první krok, to je true. Chat, já jsem si dělal srandu, abych nikdy neobětoval svůj YouTubeový kanál za nic. Jakýkoliv bych nikdy neobětoval za nic. Chat, já k ním mám speciální vztah, ok, já k ním mám speciální vazbu. Já ty YouTube ne, to jsou dvě moje děti, ok? Aby se to povedlo, takže myslím si to, ano. A uvidíme, jestli to zvládnu. To dáme a vy nám se pomůžete. Ty si takže... to nevíš. To byla jako požděná reakce. Víš, ty nevěříš naší bezestajů. Komunitě. Tak jo, no, ale pokusíme se to dát. Tak jo, to bylo to video všechno. My děkujeme za pozvání. Jo, díky moc. A díky, že jste přišli. Dávaj to odběrat na kanál. Čau. Ahoj. Ne, konec videa. Jako takhle, čekal jsem, že když už bude mít takovou příležitost, tak tam Pokec dá nějaký pořádný dotazy, aby to tam vygriloval a trochu tam stouhnula atmosféra, ale tak, hele, i tak docela v pohodě video.